Takže jo. Ahoj, ahoj, já vás zdravím, mé jméno je Trak Martin, dávám rady, porady, dlesí schopností, možností. Já vás vítám ve vozidle, kde jsem trávil zhruba teďka poslední asi 3 roky, kdy to jde na docela dost zásadní opravu. Tak uvidíme, jak to dopadne. Jo. A jdeme se podívat. Samozřejmě je to klasický MAN, 500. Jo, rok výroby 2008, taky tak napadá, jak se zbalili techničáky. Jo, já jsem trošku uklízel. Trochu záchvat. Tak jenom abyste... Jo, na posteli jsem šel všude spal asi 3x nebo 4x, jo. Já ještě... Tady. Vy máte ještě... Já nevím, jestli to bude vidět tachograf, který se, když to, tak se bude měnit. Vysílačka, kterou já nepoužívám. Jo. Prorůstání hospodářských a politických zájmů. Jo, že? Tak. No. Tak, máte nalítáno nějaký 904. A de facto to má nějakých 500 000. 400. Kolem 400 půl milionu to má. Jo, to zase vypneme. Rádio, jo. Je to... Já se pak podívám, anebo to napíšu do titulku. Jo. Klasický 2 šuplíky, u těch starších modelů ne, tam je jenom takový kaslik. Lednice, konečně někdo přemýšlel a dal klasickou lednici, jakoby v DAFu, takže tady vidíte, jo, není nějak extra uklizena, jo. Ale ovládání tady při ruce, další foch, jo. Kolega nám tady drangí. Jo. Na kazečka. Jo. Horní lehátko máme nahoře, to si sundávat nebudám. Tady máte 3. Jo, de facto uložení, kam opravu toho narvete mraky. Jo, tamhle dolů, tam jsem většinou měl elektriku a tak dále. Žárovky. Pod postelí jsem v životě nebyl, co jsem tady. Je dobrý, že máte ještě ovládací prvky tady. Jo. U starších manů tam to bývávalo tady dole. Jo, tady na hrobce. Jo, ale to už dali tamhle, je tam ovládání bufiku a nahoře to má ještě zásuvky. Jo, což se mi strašně líbilo. Ta lampička není zrovna dvakrát echt. Ale to je už asi okoukaný. Já jsem to sem poprvé viděl v Renaultu, mám pocit. Je tady teda ještě pěkný bordel, jo, mimochodem. No, vyskyhoval jsem rychlostky věci, no, tak co chcete, no. Jo. Tyjo, kam já jsem dal ty techničáky, mám tuto v autě. Jo, německá jednotka a už odebraná elektrárna, jo. Tady ještě byl ještě jeden, všechno jsem to naplnil, jo, tenhle je rozbočovač. Já si pak budu muset koupit nějakého většího psa, nebo nevím, jo. Prostě takhle jsem si tady vegetil, jo. Takhle jsem si tady prostě vegetil. Tady z toho volantu, já teda se omlouvám, to je přesně ode mě, je to chlupatý jak pes dingo. Jsem dostal, protože jsem měl kouly na volantu, tak jsem dostal 108 euro, mám pocit, 108 euro pokuta, jo. A to nás to asi odkoukali od té veka, nebo já nevím, jo. U klasického mana, já vám to pak někdy ukážu, i klasický man, nebo man, který je taky Euro 6, je to starší, tohle to je jakoby o, taky Euro 6, ale o nějaký typ trošku vejš, jo.
ale je to liší s rokem výroby. Nade mnou jsou Euro 6, které jsou v letkách, mají už trošku upravenou masku, jo, a jinak jsou na tom softwarově, jo. Ale jinak to bude asi stejný škopek, jako všechny. Buďte v klidu, jo, velký auto, velký problémy, jo. Ale samozřejmě říkám, jo, každýho napadne, jak se člověk na těch pár metrech čtverečních de facto může ocitnout tak úplně jednoduše. Jako hejbat, jo, de facto fungovat. De facto jednoduše, když to řeknu, jediný, co vlastně potřebujete, tak je vůli. Jo, jo, je vůli. Tenhle ten kavalec, jo, když se kouknete, tak vzadu je dělenej. Jo, je tam to. To je jediný, kde de facto vám v zimě táhne na záda. Ale neskutečně. Jo, tak se dělá, tam se dá takový, jakoby třeba deku. Děláte do bumlíku a dáte to tam, jo. Aby vás nezábly záda, jo. Další věc, co je, že na zimu ty podlahy bývají trošku jakoby zateplený, ale není to žádná sláva, jo, to bude v klidu. Takže na zimu je třeba dobrý, že si dáte na zem třeba kožešinu, nebo prostě prodávají, že to nemusíte mít takhle v tomhle tom základu, ale prodávají od jekoru až nahoru. Jo, ten nejlevnější, nevím, kolik stojí, ale nejde to kdekoliv, jo. Já, když si vezmu, tak já mám radši, když tady nic není. Rychle to ofouknete, když na to něco vykydnete, tak to setřete, jdete dopryč. Jo, co prostě nevezme ofuk, tak tam asi má být. No. Tady, jo, ovládání ruční brzda, jo. Když se kouknete, tak co mají hodně společný, tak jsou tohle z toho, že se vám to takhle oprejská. Není na to žádná fixa. Nenašel jsem fixu, kterou byste to zabarvili. Jo, ta fixa je prostě jiná. Jo, dělají kluci to, že to vytrhnou a dávají na to folii. Nechávají si pak dělat potisky různě. On mi to dělá schválně, ten klučina. Dělají pak různý potisky na to a když to vezmu, tak není to zrovna můj šálek kávy, ty potisky, jo. Ale je to samozřejmě každýho věc, jo. Já třeba doporučuju, tuhle si kupte. Jo, je to výborný, a to by vám neulítly CMRky. To se nedělám ligarce, už jsem je honil jednou. Jo, prostě vemete, sepnete si CMRky a prostě, když to, tak vám budou lítat, ale maximálně po poličce, ale neulítnou vám z okna, když někdo, kolega, odevře dveře a jo, kde jsou CMRky. Jo, no v tahu, no. A pak lítáte po place a scháníte CMRky a modlíte se, aby vám někdo nepřejel, nebo aby nepadli do nějaký kaluže, protože pak samozřejmě na dispu mají pocit, že jste na tom svačili, jo. Ale nikomu pak už nevysvětlíte, jo. Takže říkám, takovýhle věci jsou různý velikosti, když se můžete podívat, jo. Já to fakt hojně používám. Není to ani těžký. Jo, já tady mám ještě tohle, to je vepředu v masce, jo. Ale prostě je to tady, jo, protože říkám, auto, já to musím dát sem dolů. Auto jede do servisu a budou sklápit kabinu. To znamená, že nic tady, jo, když se kouknete, tak tady nesmí být, jo. Protože vám takhle překlopí kabinu a to přední okno by bylo taky možná na sračku, jo. Takže proto se musí na to dávat bacha. Už se to stalo, ne mě teda. Naštěstí, ale už tenkrát já jsem byl u firmy, kde se tohle povedlo, jo. Prostě kluk zapomněl notes a nejenže notes v kelu, ale samozřejmě prdlo ještě přední okno, který není zrovna nejlevnější, jo. Na to staršího mana, na to EEVčko, mám pocit, že stálo asi 20 papírů bez daně. Jo, a nevím, jestli nějak upravený, nebo jestli jenom ten základ. To vám fakt neřeknu, jo. Ono už je to taky nějaký pátek, jo. Ale kolegáček ten tady drandí o 106. By se z nich člověk, jo, picnul. Já doufám, že tohle to de facto mý první video s novou technikou, tak
přijmete s nějakou pozitivou, protože nastavování není moje silná stránka. Uvidíme, jaký bude edit, jo, pro se toho zhostí. Jo, já jenom, že jste vždycky říkali, čím jezdíš, Martine, čím jezdíš, tak 5 kilem, manem, takovýmhle, jo, když se kouknete. Jo, tohle je moje nejoblíbenější vůně, jen tak mimochodem, jo. Když se kouknete, tak nelžu slovem. De facto při každém tankování si 2 a 1, 2 stromečky si vezmu. Já mám pocit, že vychází kolem 55 korun. Jo. Vydrží tak zhruba týden 14 dnů, ale pozor, při větším množství vás z toho bude bolet hlava. Mám to vyzkoušený z osobáku. Jo. Já jsem tenkrát kupoval zase vanilku. Jo, ta úplně ujetej na vanilku. A vím, že potom z toho začala bolet hlava. Jediný z čeho tak byly gelový. Takový ty brýse na záchod, jo, tak z toho hlava nebolela, jo, ale tak je to nějaký pátek, já jsem tady v tomhle tom strávil 3 roky a doufám, že to z Máňou ještě nějaký růček potáhne, že šéf se teda nějak jakoby upolí do toho vrazit prašulky a opravit, jedná se o to, že prostě je tam nějaký něco, jo, nevím přesně, nejsem mechanik. Jo, dával jsem si na auto pozor, taky de facto fakt dlouho jezdilo bez nějakých sebe menších velkých zásahů. Jo. Když nepočítám dolejt volej, vyměnit filtry, tak vlastně to auto nic nepotřebovalo. Jo. A opravdu jo, nalítal jsem absolutně bez problému. Jo, spotřeba nevím, neptejte se mě. Jo, někde tady bude v tom, já ji nekontroloval nikdy, nikdy mě to nezajímalo. Jo, tohle je věc, která jde prostě bohužel nebo bohudík mimo mě. Je to samozřejmě na každém z svýho. Nevím, co bych vám tady ještě ukázal. Jo, nějaký ty ovládací prvky. To je, prosím vás, tohle je pozůstatek z nástavby. Jo, co prdla nástavba pod konťákem. Tam jsou takový prstínky, tak to se rozlouplo vejpůhle, kde se to muselo vyměnit. Jo, ale to se nejsem jistý, jestli nebylo na vleku. Já mám pocit, že na vleku a na tom, co, jak jsem měl předtím ten vlek, co do mě nahůlala ze zadu ta Udina. Jo, ten vlek je teda ještě furt na place a je po něm, jo. Má ty zadní traverzy takhle stáhlý dovnitř. Ty zadní nohy, tak ty jsou takhle nahulený dopředu a když jsme sundovali konťák, tak jsme s kým měli problém. Děkuju. Kolego, děkuju. Nedělní polední klid, jo, držíš. Jo, kolega. Jo. On, že mě má rád, proto říkal do prdele. Miluju. No, miluje, bardzo kocha. Chalán. Takže jo, mějte se krásně. No a těšte se na další video. Tak jo, čau.